byl zaskočen, ale nevadí. Já jsem z nadace partnerství a dneska jsem vám přišel povědět něco o automatickém monitoringu v národních parcích a chráněných krajinných oblastech. Začnu tím, kdo jsme. Nadace partnerství vlastně je environmentální nadace, sídlíme v Brně a podporujeme širokou škálu věcí, která se týká trvalé udržitelnosti, zpravování dopravy, rozvoje šetrné turistiky, cykloturistiky, výsadbu stromů, zeleně. Zabýváme se samozřejmě i v příslušných oblastech vlastně vzděláváním, poradenstvím a také mimo jiné monitoringem právě dopravy šetrné, především teda cykloturistiky a turistiky jako takové. A toto, co vidíte, to jsou některé vlastně produkty, které jaksi pod nadaci partnerství spadají, kterou koordinujeme, ať už je to Labská stezka, kde spolupracujeme vlastně s německými partnery, tak samozřejmě pak je to certifikace ubytovacích restauračních zařízení, cyklisté vítání a zároveň jsme taky vlastně koordinátoři pro Českou republiku evropských sítí Eurovelo, pořádáme festival otevřených sklepů. Mimo jiné teda také, proč jsem tady, protože vlastně ten memoriál Josefa Petry Vavroušky, tak my udělujeme cenu Josefa Vavrouška, ostatně poslední laureát této ceny sedí zde mezi námi za rok 2014. A, jo, dobrý, tak. Tak, začnu tím tedy vlastně, tím jsem vám představil nadaci partnerství, nyní už se teda budu věnovat tomu automatickému monitoringu nebo automatickému sčítání, chcete-li, vlastně proč je dobré zavést ten automatický monitoring, protože v těch národních parcích, chráněných oblastech, abyste porozuměli ideálně vlastně tomu chování těch návštěvníků, co vaši návštěvníci vlastně hledají, kolik turistů vlastně vůbec se po tom území nebo po některých částech toho území pohybuje, případně se dá díky tento datum zjistit, jak třeba ovlivňuje počasí návštěvnost. Ukážu vám to částečně potom v pozdější části mé přednášky, kde budou nějaká data ukázána vlastně tím vyhodnocením té návštěvnosti. Zjistíte, které ty stezky, které ty části jsou nejoblíbenější, jaký dopad třeba návštěvnost těch částí má, když tam vybudujete nějakou novou infrastrukturu. Samozřejmě i ta návštěvnost má vliv na ochranu přírody, respektive na zatížení té přírody, takže se z toho dá pak na základě toho zjistit, kolik lidí vám tam projde, kolik cyklistů na konkrétních cestách a tak dále. Samozřejmě je to i nástroj určité propagace, můžete pak vydávat zprávy s konkrétními daty, prezentovat to někde v médiích, plus teda samozřejmě poskytovat určité podklady právě těm terénním pracovníkům. A tady mám ukázaný třeba právě graf za rok 2010, kde se dají vytipovat vlastně na základě těch dat určité části. Prostě vidíte, že ta řada těch dat je spojitá, když máte klasické ruční sčítání, to je třeba, i když byste ho dělali jednou měsíčně, tak máte 12 prostě bodových dat, samozřejmě existují modely, kde se přepočítává celková návštěvnost, nicméně to jsou modely, odhady, tady vlastně máte reálná, naměřená, konkrétní data, jak vidíte, prostě ukazují se tam nějaké bouřky, zimy, víkendy a podobné záležitosti. Jaké sčítače používáme? My jsme vlastně distributor pro Českou republiku společnosti EcoCounter, což je francouzská společnost, v podstatě lídr na trhu v oblasti automatického sčítání. Ty základní vlastnosti vlastně těch sčítačů jsou, že dokážeme vlastně odlišit jednotlivé typy uživatelů, cyklisty, pěší, auta, jezdce na koních. Vlastně to sčítání je velmi, velmi přesné a zároveň umíme i rozlišit díky tomhle s tím sčítačům té technologie vlastně možný odlišit třeba i směry toho pohybu. Jak už jsem mluvil o tom, sčítá to v podstatě většinou hodinových intervalů, to znamená data máte vždycky za konkrétní hodiny, v určitých případech to jde až po 15 minutách.
důležitý, což je taky docela dobrá věc tohoto systému, je, že můžete mít vlastně GSM přenos dat přes SMS, vám přijde každý den vlastně data za předchozí den. Jo, ráno, zhruba ve 3 hodiny vám přijdou data za předchozí den, zároveň vám to i hlásí určité chyby nebo nepravidelnosti v těch datech, takže můžete případně na to adekvátně v podstatě okamžitě reagovat. Velmi jednoduchá je montáž, běží to celé na baterku, takže není potřeba ani nějaký zdroj energie, dá se to snadno přenést. Ta baterie vydrží v některých případech až 10 let. Je to odolný jak vůči klimatickým podmínkám, v podstatě je to vodotěsné, má to nejvyšší stupeň vodotěsnosti IP68 a zároveň teda je to jako poměrně to technologie jakoby odolná vůči nějakému poškození vandaly. Plus k tomu samozřejmě vlastně je poskytován takový software, který vám zajistí možný vlastně zpracování dat v podstatě už na profesionální úrovni. Nyní vám představím určitá ty senzory, ty konkrétní řešení. Je takový ten základním senzorem je senzor pyro, je to tepelné čidlo, který měří právě na základě rozdílu teploty. Je to poměrně malý zařízení, dá se dobře schovat. Tadyhle vidíte, jak je schované mezi kameny, v podstatě někde v těchto místech, to je v Krkonoších, v Bílý hlavě, nebo případně to může být takhle vlastně ve sloupku dřevěném, vlastně velmi, velmi nenápadné, do toho přírodního prostředí to zapadne a tady vidíte to, že to opravdu odolá vodě, to řízení běžný bez problémů takhle funguje a nevadí mu tam ta voda, takže ta vodotěsnost a umí to teda rozlišit směry, což většina ostatních zařízení neumí. Tak. Další, tímto se teda měří především turisté, tím teď vám představím indukční smyčky ZEL, což jsou indukční smyčky, které jsou zabudované v vozovce. Tím se měří zase ty průjezdy těch cyklistů, případně samozřejmě aut. Tam ty smyčky vlastně mohou být v asfaltu zaříznuté, což vidíte tady na tom obrázku, nebo tady vlastně té výrobky z Krkonoš. A nebo takhle v nějaké šotolinové cestě. Maximální šířka těch komunikací je 6 metrů. S tím, že tadyhle vidíte, že ty smyčky jsou za sebou a díky tomu se dá právě rozlišit i ty směry pohybu. A když chceme rozlišit vlastně jednotlivé ty typy uživatelů, tak se tyto dva senzory vlastně zkombinují do takzvaného jako multi, což je kombinace právě těch smyček a toho pyročidla. Smyčky jsou v silnici, vedle je sloupek s tím pyročidlem, to vidíte vlastně tady, smyčky, tadyhle schovaný sloupek, to je také výrobky poráče z druhé strany. A tadyhle vlastně vidíte, jak vypadá vnitřek toho sloupku. To je 2 minuty. Jo, já to jenom hodně rychle. Poslední teda jsou takové destičky, což jsou taky nášlapné destičky, které se zabudují do silnice, do komunikace. V chráněných krajinných oblastech pak tady vidíte ještě teda ten software, vlastně to Ecovizio, je to společná platforma pro ty všechny sčítače, takže vám umožní vlastně to zpracování těch dat. V chráněných krajinných oblastech pak používáme ještě sčítače kanadské firmy Trefix, ty jsou taky jenom pyročidlo vlastně jednodušší, levnější. Taky je to takový malý, dá se to dobře schovat třeba takhle to sloupku nějakým zábradlí, tohle to je z Kokořínský vodou. Tady tam vidíte, kde všude vlastně po České republice sčítáme, je to především teda v těch národních parcích, jsou to Krkonoše, kde máme 27 čítačů, pak v Národním parku Podyjí máme asi, tuším, že tam máte 15 čítačů, v Národním parku Československý Švýcarsko taky. Na Šumavě tady vlastně, proto jsem tady taky, máme teď momentálně jeden, ten je teda náš, ten si nezakoupila zpráva Národního parku Šumava a měříme tam na Eurovelu číslo 13, tam se dneska půjdeme podívat, takže vidíte případně to i naživo. Tadyhle vám pak, tady máme, vidíte Krkonoše, kde všude sčítáme, toto je
toto je vlastně data za nějakou část roku 2014 všech těch sčítačů pěších, v Krkonoších. Tadyhle pak jsou vlastně, jak vidíte, tak tady můžete mít na tom pěkně pohromadě za sčítače prostě porovnání těch jednotlivých lokalit cyklistů. Tadyhle vidíte třeba tam, kde v Krkonoších se měří auta. Tady jsem vám dal příklad vlastně z Mohyly Hančevé Baty z jedné lokality, kde tady na tomhle grafu je zobrazený vlastně vliv i srážek a teploty. Tady vidíte srážky a návštěvnost vlastně poměrně malá. Tady je pak jenom porovnání těch jednotlivých typů uživatelů na této konkrétní lokalitě. Tohle právě je ta Eurovelo 13 upravené Vltavy, o které jsem mluvil, to jsme instalovali teď v červenci, na začátku července. Tam, pokud budete mít zájem, můžu vám to samozřejmě takhle odkrejt. Chci se tam taky sám podívat, jak to tam vypadá, zkontrolovat to, takže vám tam můžu případně nějaký výklad další dát přímo u toho. Tady jsou jenom krátce data vlastně z toho posledního stažení, je to zhruba za 2 měsíce. Návštěvnost vidíte, tady byla třeba návštěvnost cyklisté, pěší, velmi, velmi vyrovnané, tady byla pak základní statistiky. Jo. Největší, podle toho všechno jsou vlastně výstupy z té aplikace Ecovizio, takže tam můžete právě srovnat, on tam spočítá nějaké základní statistiky, nejfrekventovanější den například, denní průměry, měsíční průměry, hodinový průměry. Jo, tady ještě pak je porovnání vlastně denního chodu. Toto jsou cyklisté, vidíte, že jedním směrem jezdí především dopoledne, druhým směrem odpoledne. Toto je týdenní chod všech těch jednotlivých uživatelů v rozlišení na ty směry. Vidíte, že směry jsou vesměs vyrovnané vždycky za ty jednotlivé kategorie. A to je vše. Výborně.